Klid, ťapko. To jsou jen nějaký páni z Prahy. Budou renovovat. Střechu dají novou. Asi umělý došky z NSR si dovezou. Záchod zbouraj. No jo. Udělaj splachovací. Ale hlavně si myslím, že... A co zápraží? Vybetonujeme. No. A co anglický trávník, že by nebyl? Uděláme anglický trávník a bazén na 3 tempa.